Dámy a pánové, kdybyste se ptali, proč nevychází nový Wilda vlogy, když jsem je načal, tak právě teď uvidíte vlastně to, co jsem natočil z dalšího Wilda vlogu, všechny věci. Bude to kratoučký, si myslím. Už je to 14 dní zpátky a od té doby jsem se k tomu prostě nepřemluvil. Sere mě to, nejde mi to. Nechápu, proč mi to nejde hlavně, protože prostě, kurva, když to tady dělám prostě na stole, vole, tak to funguje. Přijdu tam a tam to prostě nefunguje na ty kabely. Teď jsem to zkoušel znova, jenom chviličku, prostě bez kamery, bez toho prostě to nejde, já to dělat nebudu. Já na to prostě už nemám nervy. Opravdu jakože moje veškeré odhodlání na to skončilo. Takže asi tak, já to vydám jenom proto, aby jste věděli, proč nejsou Wilda vlogy. Prostě až na to budu mít chuť, tak na to budu mít chuť. Jestli to bude před technickou nebo po technicky, netuším. A nebo prostě seženu někoho, komu zaplatím, ať mi to udělá. Já už to dělat nebudu. Tak čego? Dámy a pánové, já vás vítám u nového videa, který je natáčený na funglovej stroj, takže když tak omluvte nějaký chybičky, který samozřejmě budu vychytávat. Pro ty, co neví, pořídili jsme nový aparát, je to Sonka. Bohužel, opustil jsem Panasonic. Ty, co mají rádi Panasonic, moc se omlouvám. Vím, že mezi váma takový jsou. Já ho mám rád taky, nezdávám se ho, ale tady stojí Petě, takže musím říkat, že mám rád Sony. Vítám vás u Wilda vlogu a první věc, kterou musíme začít. Minule u Wilda vlogu jsme se bavili o tom, že zkusím požádat o nějaký ten sponzorský dar na Vilíka e-shop 2Racing. A co se nestalo? Máme tady balíček s věcma, který jsme potřebovali. Takže jsme obdrželi krásný budíček na tlak voleje od VDOčka. Uvidíme, mohlo by to konečně už fungovat. K němu jsme samozřejmě dostali i čidlo na volej a nějaký ty vypínače. Všechno uvidíte v průběhu videa a kdybyste chtěli z tohohle e-shopu nějakou slevu, tak se mrkněte do popisku, všechno tam najdete. V dnešním videu si taky ještě ukážeme nějakou tu elektriku, na kterou se hrozně netěším a musíme předělat celou pojistkovou skřínku a úplně asi nejideálnější bude sundat přístrojovou desku a nějak rozumně ji konečně polepit. Takže schutí do toho, nevím, co z toho všechno bude, protože to je hrozně zdlouhavá práce s tou elektrikou, takže točit vám to jako celý je nesmysl, takže prostě ukážem si nějakou demontáž, montáž, budu to možná tenhle vlog točit možná 2-3 víkendy, ale to nevadí, aspoň to bude mít v obsah. Jdeme na to. To zaostřilo do piči, Peťo. Sonka, ty vole, a je, ta si jede, ty vole. No úplně nahned, hej. Ti říkám, to byla jen ta vypíčená. Akorát ten mikrofon jak fouká, bylo takhle, no, to úplně friendly, jo, no. Jako, ale... Já vám teď udělám fotku na Instagram, jak momentálně ten foťák vypadá, jo? Takže podívejte se na 14 dní starý příběh, ten píčový. Je to tam. Já to dám teda i mezi normální fotky, abyste to na tom Instagramu našli. Jo? Počkej, ještě s Peťou. To je taková prostě Sony. Co teď točíš? Teď netoč. Já si fotím ty taháky. Ako je to zapojené. Abych to mohl zapojit stejně na piču. Tak, my máme druhý den. A protože hned potom, co jsem vám natočil vlastně úvod Wilda vlogu, tak jsme řešili naší wintercaru a video s naší wintercarou. A takže už jsem se k Wilda vlogu nedostal.
Ale co chci říct, vy jste viděli vlastně fotku, jak jsme chtěli natáčet, jak jsme měli ten mikrofon. A já jsem si to přehrával, my jsme večer zkoumali, jak ty záběry z tohohle foťáku vypadají. Jinak to video s tou Wintercarou asi uvidíte dřív. A chtěl bych vám říct, že jsem ho točil taky na tenhle foťák, vlastně úplně první video, tak jsem se střihnul tohle a myslím si, že to vypadá epicky, ty záběry, jako fakt jako pro mě to je špica, jo, jako musím uznat, že nadšení, jo. Samozřejmě mám mnohem víc práce s tímto ladit, štelovat, ale prostě i teď, když se podíváte na ten obraz, sice jakože nemyslím mě, ale myslím obraz, tu expozici, tu clonu. A to jsem to jen tak random zapnul, prostě hodil jsem tam nějaký ISO. Já si myslím, že to je úplně luxusní. Ale chtěl jsem vám říct, že budu točit prozatím mě bez mikrofonu opět, protože tady, když dáme ten mikrofon tak, jak má být, tak je v záběru. A když ho dáme směrem nahoru, tak prostě snímá špatně a ten zvuk je to. Takže já doufám, že ten zvuk z té sonky měl by být ve stereu. A doufám, že to bude lepší než u A7, první generace, kde ten zvuk byl tragický. Takže doufám, tak. A já vám teďka chci ukázat, co jsem teda za dnešek zatím udělal, abyste měli nějakou představu, v čem se tady hrabu. Takže já jsem tady vykuchal už původní pojistkovou skřínku, nebo skřínku, původní pojistkovou destičku. Hej, to fakt zavostří, i tady v té tmě prostě bojuje to s tím světlem úplně luxusně prostě. Fakt jakože jo, samozřejmě, že to proostřuje, ale protože jako úplně nejlepší, nejideálnější je manuální ostření, ale to při vlogu dělat nebudu. No, a to je jedno, to zase se bavím o věcích, které vás asi nezajímají. No a takhle to vypadá tady. To je tragédie. To je fakt tragédie. Takže tady já jsem nenašel vhodnější značení. Čekejte, aby to teda... Teď vůbec fakt netuším. No, nenašel jsem vhodnější značení než prostě binder pásky, abych věděl, jak to teda bylo originálně a abych to pak podle své představy dodělal. Takže jako pecka. No a teď já vlastně si vezmu kabel po kabelu a já nechci dělat kompletně novou elektroinstalaci, jo. Já furt jsem zastánce toho, že ta původní je v pořádku, jo. Mně se to fakt líbí, jakože nevidím tady špatně. Jenom to chci udělat prostě pořádně, jo. Takže máme tady prostě jakože opravdu tragédie, za který bych se měl stydět, třeba tady to, jo. Tohle to bylo někdy nějakým způsobem narychlo prostě napojený a prostě to tak zůstalo. A to jsou prostě věci, které tady být samozřejmě nesmí. Já to samozřejmě celou dobu vím, ale prostě čas je svině a když to člověk odbíde jednou, tak se k tomu o to už dokopává. Opět ponaučení prostě. A já jsem si ponaučení udělal a teď varuju vás, dělejte to všechno rovnou pořádně. Jo, říkají mi to všichni furt dokola. Prostě já to vím, ale vždycky se nepřemluvím. To je na tom to nejhorší. Takže já teď tady prostě budu letovat pin po pinu, rozdělovat to ještě podle vlastní představy, protože tady jsme měli vlastně 7-8 pojistek, z toho vlastně 3, tak jsou jakoby nevyužitý, jo, prostě do nich přišel jenom kabel ze zhora, ale už nikam nešel. No a do některých zase šly kabely prostě spolu a zbytečně, což takhle to ta Škodovka ale měla, jo. A tady máme vlastně 10 pozic, o 2 pozice navíc, jo, takže já to můžu krásně rozdělit, což je pecka. Tak já jdu na to a ozvu se vám prostě, až bude nějaký posun. Děkuji za pozornost. Mě zajímalo ještě, kde to má ten mikrofon, abych věděl, že si ho nedržím. To bych mohl možná ještě pořešit s váma. Takže mikrofon, to bude bez tak tady, že jo. Teď jsem ho určitě utlumil, ne, tak tady není mikrofon. Kurňa, každý normální foťák má mikrofon ze zhora. Ale podle mě je to tady z boku. Ale ani to nejde utlumit, když to dám prst. No, uvidím v záběru, no, až to pustím. Tak jo. Jo, a víte, co je nejhorší? Já se k tomu foťáku teď chovám neskutečně
jakože čistě. Což na mý běžný používání teda to bude mazec. Čili to fakt nejde ani, vole, když... Ani piču prostě. Prděle, vole, proč se tam to nechytá, kurva, to jsou kabely komunistický skurvený, ty vole. Já to prostě, já na to seru. Kdyby to šlo normálně, vole, tak už je to ráno hotový, kurva. Nebaví tohle, fakt mě to nebaví.